Dopravní podnik města Hradce Králové denně přepraví přes 100 000 cestujících a aby pro ně byla hromadná doprava bezpečným místem, jsou vozy pravidelně čištěny a dezinfikovány. Vozidla pro návratu z linek MHD projíždí Míčkou, kde dojde k vyčištění karoserie vozidla, následně pak přijíždějí na úklidovou halu, kde probíhá čištění interiéru a probíhá také dezinfekce madel a dalších částí interiéru. Úklid interiéru se dělí na suchý a mokrý. V rámci suchého úklidu tak se provádí vymetení podlahy, vysátí celého vozidla centrálním vysavačem, dále se dezinfekčním přípravkem ošetří madla a veškeré držáky ve vozidle. Suchý úklid probíhá zpravidla jedenkrát za 3 dny, to je maximální lhůta, spíše častěji. Vozidla na mokrý úklid jsou přistavována maximálně jedenkrát za 1,5 měsíce. V rámci mokrého úklidu se navíc myje podlaha, obkladové materiály interiéru a pokud jsou znečištěny sedačky, jsou tepovány. V zimních měsících při zhoršených podmínkách se mokrý úklid zintenzivňuje. Místo 3 jsou denně umyty 4 vozy.